Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek 15. května 2020 a máme před sebou poslední Letem světem tohoto týdne. Já vám přeji příjemný poslech a začneme naproti proudu Parlamentních listů. Muselo to přijít. Temná zima na obzoru, ukolébání zdánlivým ústupem nákazy. Prosakuje spiknutí skrz média, Trump ví, že v sázce je hodně. Cvičení proti Saddámovi. Velmoc se může pořádně otřást, jedno je jisté. Michal Semín si všiml jednoho článku v mainstreamu, který hned záhadně zmizel, neboť obsahoval náznaky toho, co za scénou může následovat v dramatu koronavirové epidemie. Ještě pár dní a začneme zase vidět lidem do tváře. Roušky, tento symbol české pohotové reakce na hrozbu novým koronavirem, sice ještě v šuplíku neskončí, ale potit se v nich budeme jen v uzavřených prostorách. Obchody jsou otevřené, i na pivo si už můžeme s kamarády zajít. Také nejsme daleko od chvíle, kdy se, alespoň částečně, otevřou hranice i pro turistické účely. A i když statistika na jiných místech planety vykazuje stále vysoký počet nemocných i úmrtí, na území naší republiky i v okolních státech se zdá být čím dál tím méně pravděpodobné, že COVID-19 onemocníme. Dokonce i původně alarmističtí epidemiologové si optimisticky mnou ruce, že jsme z nejhoršího venku. Podtitulek: Muselo to přijít. Kdekdo proto soudí, že jedna z hypotéz o původu záhadného viru a jeho šíření se po světě vzala náhlým ústupem v původně silně na zasažených lokalitách definitivně za své. Zdá se to být logické, pokud by chtěl někdo úmyslným vypuštěním laboratorně vyrobeného viru prosadit odličťující agendu a různé represivní formy společenské kontroly, které jsou za normálních okolností, alespoň v nominálních demokraciích, obtížně prosaditelné, zhotovil by podstatně virulentnější vir, než je SARS-CoV-2. Již i mediální mainstream, vyvolávající až nepřiměřené obavy z nakažení virem a podporující zavedená restriktivní opatření, svůj původní narativ dnes relativizuje a dává prostor hlasům zpochybňujícím reálné nebezpečí z dalšího možného šíření. Proto to muselo přijít. Než si tuto záhadnou větu vysvětlíme, nejprve pár slov k uvedení do kontextu. Lidé, pohybující se dlouhá léta v prostředí korporátních médií či filmového průmyslu, dobře vědí, jakou mají tyto komunikační prostředky moc. Jejich prostřednictvím se nejen informuje a dezinformuje. Je-li to uznáno za vhodné, tak se jimi ohlašují i některé zamýšlené události či procesy. Já vím, Petře Hájku, žádný plán nikdy nevyjde. Někdy stačí jen pár novinových titulků či jeden hereckými celebritami obsazený film a požadované sdělení je na světě. Málo kdo si před vypuknutím koronavirové šlamastiky všiml, že jsou na internetu volně k zhlédnutí vybrané pasáže ze simulace fiktivní koronavirové pandemie nazvané Event 2001. Dnes už o ní slyšel snad každý, kdo se o pozadí současné krize zajímá a nemá přitom klapky na uších. Podtitulek: Temná zima. Těžko říci, kolik lidí si ale všimlo včerejší zprávy na Novinkách, přebírající informace z amerických zdrojů. Pokud ne, tak dnes to již naleznou jen přes vyhledávač. Jeden den k informování těch, kterým je informace určena, přeci stačí. Citujme z článku nazvaného
Čeká nás temná zima, tvrdí imunologové. Druhá vlna koronaviru se potká s dalšími infekcemi. A teď bude citována ta podstatná pasáž. Podobně jako Kluge hovořil ve čtvrtek před zdravotním výborem americké sněmovny reprezentantů i imunolog Rick Bright, který byl odvolán z vedení Úřadu pro pokročilý biomedicínský výzkum a vývoj BARDA. Podle svých slov kvůli tomu, že odmítal schválit Trumpem doporučované použití antimalarika chlorochin pro léčbu nakažených COVID-19, neboť nebyla potvrzena jeho účinnost. Upozornil, že pokud Spojené státy nepřipraví plán pro druhou vlnu, země v uvozovkách zažije nejtemnější zimu v moderní historii. Času je podle něj málo. Okno se zavírá. Jestliže selžeme při vývoji koordinované národní odpovědi postavené na vědeckém základě, bojím se, že pandemie bude mnohem horší a delší a bude mít bezprecedentní počet nemocných a obětí. Nepopiratelným faktem je, že se na podzim COVID-19 vrátí doprovázený výzvami sezónní chřipky a vytvoří bezprecedentní tlak na náš zdravotní systém, řekl Bright na úvod slyšení. Dodal, že balení remdesiviru stále není dost a že jeho snaha zvýšit jeho dostupnost byla bezúspěšná. Upozornil, že vakcína může být při nejrychlejším postupu vývoje v nejlepším případě za 12 až 18 měsíců, ale že si sám myslí, že to bude trvat déle. Tolik zpráva z novinek. Je ale opravdu tak výbušná? Není to jen jeden z dalších, čím dál tím vzácnějších, alarmistických hlasů znevěrohodněných nevyplněním původních černých scénářů? Podtitulek Laboratoř. Jak se to vezme? Event 201 nebyl jedinou simulací epidemiologických hrozeb, kterou Američané v nedávné době organizovali. Podobná se konala v roce 2001 pouhé 3 měsíce před pádem newyorských mrakodrapů. Inscenovala scénář biologického útoku, vedeného Al-Kaidou a Saddámem Husajnem a následnou reakci amerických úřadů. V této souvislosti stojí jistě za zmínku, že se této simulace účastnili i ti lidé z Bushovy administrativy, kteří ještě dříve, než usedl prach z dvojčat, volali k zodpovědnosti Irák a že ji organizovalo totéž pracoviště John Hopkins Center. Na jehož půdě se konal také Event 201. Ostatně hlavní tvůrce bioteroristického scénáře zpřed 19 lety, Tom Inglesby, stojí dnes v čele centra Johnse Hopkinse pro zdravotní bezpečnost. Oním biologickým útokem, na který se tehdy USA připravovali, měla být diseminace spalniček. I když k ní nikdy fakticky nedošlo, jistě si mnozí pamatují na to, jakou paniku na podzim roku 2001 způsobila smrt 5 lidí a vážné onemocnění 17 dalších po zasažení antraxem. Tehdejší viník Saddám Husajn, samozřejmě, ten, který měl mít po ruce arzenál biologických zbraní, které se však pochopitelně nikdy nikde nenašly. Dnes víme, že za rozesíláním obálek s antraxem stál bývalý pracovník biologické laboratoře ve Fort Detrick, téže laboratoře, jež byla v létě loňského roku zavřena poté, co v ní byly opakovaně porušeny základní bezpečnostní postupy. A částečně otevřena poté, co se již virus zjevně šířil v průběhu mezinárodních vojenských her v čínském Wuhanu. Podtitulek V sázce je hodně. Ještě jsme si neřekli, jak pak se ta simulace z června roku 2001 vlastně jmenovala.
Inu Dark Winter, temná zima, krátké záznamy ze simulace zde a tady je odkaz. A právě tato dvě slova použil doktor Rick Bright, považovaný za Trumpova odpůrce ze struktur Deep State, když prognózoval situaci v USA na sklonku tohoto roku. Pozdního podzimu, kdy se zde mají konat pro vývoj ve světě snad ještě důležitější prezidentské volby než ty z roku 2016. Volby, jež se v případě trvající pandemie mohou konat korespondenčně. Stávající systém sčítání hlasů v amerických volbách vyvolává dostatek pochybností o jejich plné regulérnosti. Budou-li tyto volby korespondenční, jejich věrohodnost bude nulová. Trump jistě ví, co všechno je v sázce, snad i proto slibuje, že vakcína pro každého bude do konce roku. Při počtu Američanů to bude nesnadný logistický oříšek, ale i v tom má Trump jasno. O distribuci a aplikaci vakcíny se postará armáda. Ať už to tedy s volbami dopadne jakkoliv, jedno je jisté, stanému právu se Američané nejspíš nevyhnou. To je bohužel asi pravda, pokud se nepodaří rychleji začistit bažiny, tak zřejmě v USA to může dopadnout všelijak. Ve Spojených státech amerických ještě zůstaneme a stejně tak naproti proudu a přečteme si článek ze včerejška, který má titulek Čínští analytici. Je třeba se připravit na válku s USA. Co bylo v uniklých materiálech? Protičínské nálady. Epidemie jako příležitost? Nic nebude jako dřív. Sankční buldozer a posun k mezinárodní anarchii. Crimson Altar se zamýšlí nad závěry čínských bezpečnostních analytiků, že obviňování jejich země z rozšíření koronaviru a požadavky USA na kompenzace ohrožují bezpečnost státu. Svět je již zvyklý na to, že ve vztahu Washington-Peking probíhá válka celních tarifů, která se pravidelně sune na hranu plnohodnotné finanční války zahrnující vzájemné zmrazení aktiv a další opatření, která mají protivníkovi způsobit vážné hospodářské škody. Avšak dvojitá epidemie, koronavirus a obvinění na adresu Číny, doprovázené pokusy v uvozovkách naložit na Čínskou lidovou republiku povinnost kompenzovat Spojeným státům, Británii nebo Německu ekonomické škody za biliony dolarů, násnutí přemýšlet o tom, zda se svět nepřibližuje ke skutečné horké válečné konfrontaci. Podtitulek Čínská reakce na jednání USA. Agentura Reuters zveřejnila exkluzivní materiál, v němž tvrdí, že hlavní mozkové centrum čínského národního bezpečnostního systému sestavilo analytickou zprávu, jejímž obsahem je zdůvodnění potřeby připravit se na skutečnou, nikoli studenou, ale horkou válku se Spojenými státy americkými. Britská agentura se odkazuje na své vlastní zdroje v Pekingu, které tento dokument údajně viděli, ale odmítli z něj předat byť pouhé fragmenty z důvodu ochrany své vlastní bezpečnosti. Avšak i toto krátké sdělení uznávané agentury stačilo k tomu, aby způsobilo šok v západním informačním poli. Skutečná válka nakonec není zrovna optimistický scénář vůbec, natož na pozadí koronavirové pandemie.
Původ této informace by bylo možné připsat bohaté představivosti londýnské agentury, ale existují dva aspekty, které tomu brání. Za prvé, historie nás učí, že velké říše často rády odvádějí pozornost od krizí tím, že nasměrují lidový hněv na vnější nepřátele, kdy se může národ sjednotit i kolem relativně nepopulárního vůdce. Za druhé můžeme konstatovat, že rozpoutání války na pozadí pandemie je vcelku americké a zásada žádná krize by neměla být zbytečně promarněna je docela vhodná pro popis stylu myšlení stratégů z washingtonských bažin. Jenomže Čína není Irák či Írán, ale velmi vážný protivník, s nímž boj bude vyžadovat velmi seriózní úsilí a zajistit, aby plnohodnotná válka nebo přinejmenším tvrdá finanční válka se sankcemi založenými na íránském modelu byla podporována významnou částí společnosti, jednoduše nebude možné. To znamená, že epidemii koronaviru v závorce, která byla naštěstí pro washingtonské jestřáby ohlášena poprvé v Číně, mohou zastánci tvrdé linie proti Číňanům vnímat jako jedinečnou příležitost, která se nebude opakovat a musí být proto využita co nejrychlejším a nejrozhodnějším způsobem. Za těchto podmínek počítat s rizikem, že Washington v uvozovkách zatne pěsti v podobě skupin letadlových lodí, představuje zcela racionální přístup ze strany čínských řídících elit. Podtitulek Jasná slova. Pokud zdroje Reuters skutečně takový dokument viděli a nejedná se o výmysl, pak samotná jeho existence není známkou paranoje, z níž jsou čínské bezpečnostní složky obviňovány západními médii, ale jde o možná pesimistický, nicméně realistický pohled na americkou politickou elitu. Ta může dost dobře věřit i tomu, že riziko jaderného konfliktu s Čínou je přijatelnou cenou za to, že bude odstraněna hlavní hrozba americké hegemonii. V článku agentury Reuters zdůrazňují, že Peking vnímá růst protičínských nálad, které Spojené státy velmi dovedně podporují, jako jeden z hlavních faktorů přispívajících k riziku horkého konfliktu. Zpráva, kterou Ministerstvo státní bezpečnosti předložilo začátkem tohoto měsíce pekingskému vedení, včetně prezidenta Xi Jinpinga, dospěla k závěru, že protičínské nálady dosáhly nejvyšší úrovně od rozptýlení demonstrantů na náměstí Nebeského klidu v roce 1989, uvedly zdroje Reuters. Výsledkem bude, že po pandemii bude Peking vystaven vlně protičínské hysterie v čele s USA a měl by být připraven v případě realizace na nejhorší scénář ozbrojené konfrontace mezi oběma světovými mocnostmi. Americké vydání Vice učinilo jednodušší a přímější závěr. Čína je přesvědčena, že odvetná reakce závorce na postup Číny během epidemie koronaviru může vést k rozsáhlé válce s USA. Podtitulek Přípravná fáze. Je nepravděpodobné, že by USA okamžitě poslali údernou skupinu letadlových lodí na Čínu. Praxe ukazuje, že před jakýmkoliv násilným konfliktem je nejprve prováděn složitý mediální rituál, v němž je cílová země prohlášena za epicentrum zla a světu jsou ukazovány třeba skumavky s bílým práškem nebo v uvozovkách
uvozovkách svědci nějakého hrozného zločinu proti lidskosti, spáchaného bez pochyby ohavným v uvozovkách autoritářským režimem, anebo v horším případě nějaký skandál, v němž měli účast vysoce postavení představitelé státu, který je třeba vybombardovat nebo alespoň zaškrtit sankcemi. Existuje celá řada potenciálních styčných bodů pro vojenskou eskalaci s Čínou. Může jít o Hongkong, Tajvan či množství sporných ostrovů, složisky ropy a plynu v Jihočínském moři. V případě potřeby mohou američtí diplomaté přidat do seznamu údajných zločinů říše středu dokonce evropskou středověkou morovou epidemii a prohlásit ji za předchůdce současné pandemie. Světová média už otevřela mnohem absurdnější teorie na podporu agresivní americké zahraniční politiky. Zastánci realističtějšího přístupu k současné realitě možná přesvědčí washingtonské jestřáby, že plnohodnotná válka s Čínou je velice špatný nápad, neboť jde o jadernou velmoc a důsledky takového konfliktu by byly fatální. Podtitulek: sankční buldozér. Každopádně šance, že někdo bude schopen zastavit sankční buldozér namířený proti Pekingu v případě, že se skutečně rozjede, se nezdají příliš vysoké. Začne-li mezi USA a Čínou totální sankční válka, potom po současném ekonomickém systému planety s jeho globálními finančními toky a globálními výrobními řetězci nezůstane ani stopa. Výsledky takového diplomatického a ekonomického konfliktu je možné předvídat dopředu a někteří američtí odborníci to již dělají. Navzdory veškerému úsilí ideologické fronty v Pekingu i ve Washingtonu je nepříjemnou pravdou, že Čína a Spojené státy vyjdou z této krize značně oslabené. Ani nová Pax Sinica, ani obnovená Pax Americana nemohou vyrůst z trosek. Spíše budou obě velmoci oslabeny doma i v zahraničí. Výsledkem bude pomalý, ale stálý posun směrem k mezinárodní anarchii prakticky ve všem, od mezinárodní bezpečnosti pro obchod a opatření v boji proti pandemii. Neexistuje žádný globální regulátor a pořádek a spolupráci postupně nahrazují různé formy nekontrolovaného nacionalismu. Chaotická povaha národních i globálních opatření v boji proti pandemii je varováním před tím, co může nastat v širším měřítku, píše renomovaný časopis Foreign Policy, který v budoucnosti větří světové konflikty a světovou anarchii. Je proto zcela možné, že v této válce skutečně nebudou vítězové. Ovšem americká hegemonie takový konflikt nepřežije, ať bude vývoj událostí jakýkoliv, a předpokládat, že světový pořádek je možný pouze za předpokladu likvidace národních států a jejich suverenity, je tendenční a krátkozraké. Sebevědomé autority podpořené Národní vlasteneckou frontou se mohou snáze domluvit než hašteřící se sluhové světové oligarchie bažící po podílu na jejím bohatství a moci. Tady z toho, vážení a milí přátelé, vidíme, jak ty americké státní elity jednak už jsou zoufalé a zároveň, jak je jejich uvažování krátkozraké. Oni jsou skutečně ochotni, ti lidé, nebo spíš nelidé, sáhnout naprosto k čemukoliv, jenom aby se udrželi u moci. Ono nejde, ale dlužno podotknout, teď už pouze o to udržet se u moci, ale i o to, že ti, kteří nepochopili a včas se nestáhli, tak proti nim budou použity různé velmi nepříjemné
postihy, takže když si vezmeme třeba takového Billa Gatese nebo Clintonovi, tak hrozí, že lidé se dozvědí o všech jejich hrůzných aktivitách a tím nemám na mysli jenom vyvíjení nebo v uvozovkách jenom vyvíjení nebezpečných vakcín, životu nebezpečných vakcín, nebo zase v uvozovkách jenom vraždění každého, kdo jakýmkoliv způsobem Clintonovým nevyhovuje, jak jsme o tom kdysi četli článek, v té době to bylo asi 100 lidí, kteří byli různými způsoby záhadně usmrceni právě ve chvíli, kdy v něčem ohrožovali Billa Clintona nebo Hillary Clintonovou, ale mám na mysli i ještě daleko zrůdnější věci typu zneužívání dětí a to opět nejen sexuálně, ale jak už také jsme o tom hovořili, teď se objevuje mnoho videí a článků na toto téma, ale my už jsme o tom hovořili před dlouhým a dlouhým časem, od té doby jsem to ani nepřipomínala, protože je to něco otřesného a nevidím v tom žádný efekt, abychom o tom často hovořili, ale je pravdou, že ty děti jsou často rituálně obětovávány, že nesmírně trpí a že zřejmě ty elity typu Clintonovi nebo i hollywoodské hvězdy a různí prezidenti a bankéři a vůbec vysoce postavení nelidé pijí jejich krev a možná i dokonce občas jedí lidské maso. Na to existuje nespočet článků, ale také videí anebo knih autorů, kteří jsou renomovaní nebo kterým není důvod nevěřit. Mimochodem, včera jsem se dívala na film Jupiter vychází. No tak to je přesně film, v němž nám to říkají na rovinu, odkud se bere jejich věčné mládí z lidí. Dál se tomu teď věnovat nechci, když tak příští týden připravím nějaký pořad. Čili tito nelidé mají hrůzu nejen z toho, že přijdou o moc a o peníze, ale také z toho, že budou souzeni a odsouzeni a že se nade vší pochybnost prokáží jejich zrůdné praktiky a činy, které, jak říkám, se patrně, zřejmě, je to vysoce pravděpodobné, neomezují v uvozovkách jenom na vraždy. A teď se podíváme pro změnu k nám na téma, o kterém jsme diskutovali ve středu v Dynamitu. Slavný lašský cip volá, vraťte nám Moravu, nejsme vtipálci, a i Gottwald, a i ten synek z Branau. V Evropě regionů se budete ještě divit. S Hřibem, Fialou, Gazdíkem i Sobotkou bysme si jinak poradili. Ladislav Větvička v souvislosti s mediální odezvou k přes noc nakresleným zemským hranicím na silnicích přináší Čechům pozoruhodný návrh, jak se zbavit moravské páté kolony v Praze snadno a rychle. Včera označil jakýsi chlapec z Čech, synky, kteří na cesty namalovali označení historických zemí Moravy a Čech jako vtipálky. My nejsme žádní vtipálci. Vyjadřuje to naprostou neznalost Čechů žijících v Čechách. Připomíná to zloděje, který ukrad sousedovi kozu a diví se, že ju chce soused zpátky, když ta koza má přece u něho hezčí chlívek. Podtitulek Jak to bylo? Historické země Morava, Čechy a Slezsko tu byly víc jak 1000 roků. Po většinu tohoto období byly státoprávné a rozhodovali o sobě sami.
To respektovali Rakušáci, včetně posledních císařů Franty Josefa a Karla. Jejichž titul zněl císař rakouský, král český, král uherský, markrabě moravský a tak dále. V českém národním obrození se prosadila myšlenka jednotného národa českého v Čechách a na Moravě, jak to formuloval Čech rodu moravského, tedy Moravák, Franta Palacký. Moravské markrabství a její království české zanikly společně se zánikem Rakousko-Uherska v roce 1918. Státoprávně pokračovaly jako země moravská po roce 1927, moravsko-slezská a země česká v rámci republikánského Československa. Země moravská tak nebyla spravována Kajsik z Prahy, ale zemským výborem a zemskou správou v čele se zemským prezidentem. Zemskou správu respektoval u Čech i Moravy dokonce aj ten synek z Branau, i když obě země dost hrubě pookrajoval. Po osvobození došlo k obnovení země moravskoslezské v plném rozsahu. Co je centralizované, to se líp ovládá. A tak ke zrušení zemského zřízení a ukradení státoprávnosti přistoupili až bolševici v čele s Gottwaldem rozsekáním země české a země moravskoslezské na kraje, které nerespektovaly historické hranice s platností od 1.1.1949. Byl to stejný zločin jako předešlé ukradení českého a moravského pohraničí tím Cipem z Braunau. Podtitulek: I Praze by se ulevilo. A pokud temu Čech furt nechtějí rozumět, tak třeba porozumí, až kdosik v Bruselu zruší správu Čech z Prahy a zavede Evropu regionů, takže severní Čechy budou mít sídlo v saském Dresdenu, západní Čechy v bavorském Regensburgu a východní Čechy v polské Wroclawi. V období pražského jara 68 byl z iniciativy moravských poslanců podaný návrh na rovnoprávné státoprávní územní uspořádání republiky, která se měla stát trojdílnou federací rovnoprávných subjektů Čech, Moravy se Slezskem a Slovenska. Po sovětské okupaci tyto návrhy padly a federace byla zrobena tak, jak ji známe, což byla jedna z příčin pozdějšího rozpadu státu. Mimochodem, dne 9. května 1990 vydal československý parlament usnesení o obnovení moravskoslezské samosprávy, v němž označil zrušení země moravskoslezské za akt nespravedlivý a poplatný totalitní byrokraticko-centralistické praxi a vyjádřil přesvědčení, že tato nespravedlnost bude napravena. Pro hlasovalo 299 z 300 tehdejších poslanců. Po volbách v roce 1990 byl předložený požadavek na obnovení rovnoprávného zemského zřízení. Předsednictvo ČNR, v které mělo převahu OF, jej však zamítlo, stejně jako jakékoliv následující snahy. Po roce 2000 vstoupil v platnost zákon, který území republiky opět rozdělil na 14 krajů, nerespektujících hranice Moravy, Slezska a Čech. Nejsme vtipálci, nechceme nic cizího, chceme rovnoprávnost, kterou bolševik ukradl a dnešní Praha odmítá vrátit. A i Praze by se ulevilo, bo pokud se starala enem o státnické věci a nesežrala jak otesánek všecko, nepřitahovala by moravské mamlasy typu Hřiba, Gazdíka, Sobotky či Fialy. A my už bysme si tu s nima poradili. Tak vážení a milí přátelé, přiznám se, že nevím úplně přesně, jak to pan Větvička myslí. Jestli tedy je to ironie, zdá se, že ano, anebo jestli opravdu i on volá potom, abychom se pokud možná co nejvíce porozdělovali
aby nás slupli a strávili ještě o něco snáze cizí mocnosti. Tak každý, ať si na to udělá svůj vlastní názor, podle mého názoru je to velmi nebezpečná věc, protože je to opět záměr, samozřejmě nic jiného než záměr rozdělit lidi, docílit toho, aby se lidi mezi sebou hádali. No a potom, jak už jsem naznačila, velmi snadno nejen slupnout, ale i strávit celou Českou republiku. Moravu, s Moravou i Slezskem. A k tomu si přidají Slovensko, akorát, že se budou zřejmě dělit Čechy, hlavně Němcům, část asi Rakušákům, Morava může jít skutečně k těm Polákům, jak to ostatně pan Větvička psal, no a naši bratři Slováci, ty tam mají své milované Maďary, kteří, jak víme, kde mohou, pan Orbán, tak tam vytahují historické mapy Uher. Tak se pojďme rozdělovat, co to jde a co to dá, ať jsme ještě o něco snadnější kořistí než dosud. Co jiného se na to dá říct? A když už jsme v té naší krásné zemičce, tak se podíváme na další téma, které námi cloumá už pěkně dlouho. Na Sputniku dnes vyšel článek s titulkem Lavrov. Pomník Koněvovi musí být obnoven. Ruský ministr zahraničí v rozhovoru pro RBC mluvil o pokusech jednotlivých států přepsat dějiny. Uvedl také, že Česká republika flagrantně porušila smlouvu z roku 1993 a že by měl být obnoven pomník maršála Koněva. Lavrov v rozhovoru okomentoval výrok českého ministra zahraničí Petříčka, že dějiny by měly být ponechány historikům. Řekl, že Rusko v posledních letech opakovaně vyzývalo politiky, aby se zapojili do politiky a historii přenechali historikům. Z hlediska mezinárodního práva by se to mělo stát, ale faktem je, že naši kolegové, kteří říkají, pojďme se zapojit do dnešní politiky, ne historie, v rámci dnešní politiky zahrnují podporu myšlenek, které přepisují historii. Navrhují přístupy, které škrtají výsledek druhé světové války, škrtají verdikty Norimberského tribunálu, škrtají mezistátní dohody, které byly uzavřeny po druhé světové válce, a to i mezi naší zemí a Českou republikou, Polskem a dalšími evropskými zeměmi, řekl ministr. Dodal, že ruský přístup je založen na potřebě respektovat dějiny zakotvené v mezinárodním právu a že odůvodnění vývoje historických událostí by skutečně mělo být předmětem dialogu mezi historiky. Podle něj máme mnoho výborů historiků, ve kterých se o takových věcech diskutuje. Kromě toho s Polskem, Litvou a Německem existují takové výbory. Naši partneři vyzývají historiky k opuštění historie, ale pokud budou mít na mysli jejich právo neplnit své mezinárodní právní závazky, vyplývající jak z charty OSN, tak z Norimberského tribunálu a ze smluv, pokud hovoříme o České republice, které byly uzavřeny v roce 1993, neuspějí, řekl. Samostatně se také vyjádřil k situaci demolice pomníku maršála Koněva. V případě České republiky po pobuřujícím jednání nějakého starosty pražské čtvrti ministr zahraničí konečně projevil ochotu zahájit konzultace, které jsme navrhli, abychom zjistili, jak strany dodržují smlouvu z roku 1993, včetně jejich požadavků na zajištění bezpečnosti a přístupu k vojenským hrobům a památníkům, řekl.
V případě pomníku maršála Koněva byla podle ministra tato povinnost České republiky hrubě porušena. Bylo nám řečeno, že česká vláda s tím nemá nic společného, protože památník byl v majetku této čtvrti, tedy tohoto starosty. Myslím, že je to dětinské vysvětlení, protože povinnost zajistit zachování této památky leží na českém státě, řekl. Ministr poznamenal, že až donedávna byl pomník zapsán v registru Ministerstva obrany České republiky. Když byl zbourán, bylo nám hanebně řečeno, že to není majetek státu, je to majetek tohoto starosty. Považuji to za nepřijatelné a věřím, že naši čeští kolegové nám v nadcházejících konzultacích budou muset velmi vážně vysvětlit, jak tuto situaci napraví. Protože závazek nikam nezmizel a památník by měl být obnoven, zdůraznil Lavrov. No, vážení přátelé, toto vyjádření pana Lavrova jenom podporuje náš názor na to, že se jedná opravdu o vysokou hru. O vysokou hru. Není to jen tak nějaký pomník. A obávám se, že vláda Andreje Babiše tady z toho ještě bude možná, nebo že může z toho ještě do budoucna mít problémy, protože nezakročila a až se začne zkoumat smlouva, tak tam to vyzní naprosto jednoznačně a myslím si, že by to Andreje Babiše mohlo i ohrozit. Ostatně otázkou je, jestli to celé právě tímto směrem nebylo od počátku cíleno, respektive těch cílů je vždycky víc při takových akcích. Zabíjí se několik much jednou ranou. Takže můžeme doufat, že pan prezident Miloš Zeman ví, jak z toho ven. Myslím si, že jeho gratulace Vladimíru Vladimiroviči Putinovi k vítězství ve velké vlastenecké válce a k porážce fašismu by mohl svědčit o tom, že nějaké řešení má a že by mohl být brán ze strany Ruské federace, náš pan prezident, mám na mysli, i vážně. Ten dopis byl opravdu skvělý. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Ale jak je vidět, Rusko to nenechá a asi ani to nemůže nechat, protože právě osvobození Prahy se bere jako zakončení druhé světové války. Samozřejmě kapitulace byla podepsána jindy a jinde, ale je to velice důležitý symbol. Rudá armáda v Praze a pod vedením maršála Koněva. Proto si to Rusko zkrátka nemůže nechat líbit a proto si také tento pomník nelidé a přepisovači dějin vybrali. Vážení a milí přátelé, teď se podíváme na server pravda.sk, kde dnes vyšel zajímavý článek. Online. Evropská unie žádá vyšetřit původ pandemie. Ten článek je strašlivě dlouhý, takže ho číst nebudu, ale myslím si, že je to docela dobrá zpráva, že svědčí, nebo spíš mohla by svědčit o zvyšování suverenity Evropy a že pokud se vyšetřovat začne, tak se může dojít samozřejmě k velmi zajímavým zjištěním, která mohou potopit přesně toho, koho potopit mají, čili americké státní elity a jejich pohůnky.
Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, děkuji vám za to, že jste opět celý týden byli s námi a těším se s vámi naslyšenou zase příští týden v pondělí. A na závěr si dáme krásnou písničku ruskou, jmenuje se Pražský vals, takže Pražský vals nebo Pražský valčík. Příště vám řeknu, co je obsahem té písně. Je to skutečně nádherný text a je k tomu i taková určitá legenda, ale to už si necháme na příští týden. Mějte se krásně, přeji vám pěkný večer a nádherný víkend.